Ostrovu poctivců a parouchů se někdy přezdívá ostrov pokladů. Přesto nikdo neví, jestli tady poklad je nebo není. A vás by tahle ta otázka nesmírně zajímala. Jednou se vám stane taková zajímavá událost. Při koupání na pláži najdete tuto nádhernou mušli. Přiložíte se ji k uchu a ona k vám promluví. A řekne vám, že jestliže je poctivá, tak je na ostrově poklad. Tak. Z tohohle bychom tedy mohli zkusit vyvodit, jestli na ostrově poklad je nebo není. Máme tvrzení ve tvaru implikace. A je předpoklad, že je ta mušle pravdivá. A pokud to tak je, tak má platit závěr, že je na ostrově poklad. To si označíme jako výrok B. Jako výrok B, a napíšu to stejnou barvou, jako výrok B. Tak. Podívejme se na možnosti, které můžou nastat a zkusíme pomocí tabulky pravdivostních hodnot, tedy přijít této situaci na kloub. Takže máme dvě dílčí tvrzení A a B. A a B. Tvrzení A bude v prvním sloupci a B v druhém. No a nás zajímá tedy, jak dopadne implikace A implikuje B. A implikuje B. Tak, pokud jsou obě dvě ty zadaná tvrzení pravdivá, pak je implikace pravdivá. A my víme, že implikace je, no, můžeme například napsat všechny ty případy, kdy je implikace tedy pravdivá. My víme, že implikace pravdivá jsou oba dva ty dílčí výroky pravdivé, nebo když je předpoklad nepravdivý. Takže pokud je A nepravdivé, to znamená, že ta mušle není pravdivá, tak pak je jedno, jestli je B pravdivé nebo nepravdivé. Nepravdivé nebo pravdivé. Ta implikace už bude pravdivá. Toto jsme rozebírali docela dopodrobna ve videích o implikacích. Takže pokud s tím to máte nějaký problém, tak můžete se samozřejmě na ně podívat znova, ale ono je to docela jasné. Implikace je pravdivá, pokud jsou pravdivé oba dva výroky, anebo pokud je předpoklad nepravdivý. Nepravdivá je implikace jenom v případě, že je pravdivý předpoklad a nepravdivý závěr. Pak je implikace nepravdivá. No a my víme, že všichni musí jednat, pokud jsou poctivci, tak musí říkat pravdu, a pokud jsou padouši, tak musí říkat lež. Takže my máme nějakou mušli, nebo lasturu, abychom se vyjadřovali přesně, a ona tady říká nějaké tvrzení ve tvaru implikace. No a teď se podívejme na to, kdy se shoduje to, jestli je poctivá a jestli říká pravdu. Takže v prvním řádku hnedka vidíme, že se nám to shoduje. Lastura je poctivá a říká pravdu. Ve druhém řádku nikoli. Nepoctivá je padouch a říkala by pravdu. To nejde. Podobně ve druhém řádku. A ve třetím, v posledním řádku je to obráceně. Byla by poctivá a říkala by nepravdu. Takže z toho vidíme, že ta lastura je poctivá, to poctivec, a ta implikace platí a vidíme, když se podíváme tedy na výrok B, který nás zajímá, jestli je na ostrově poklad, tak se podíváme a vidíme, že na ostrově poklad je. Že na ostrově je poklad. A to je to, co nás nejvíce zajímalo. Na ostrově je poklad a když už to tady víme, tak v dalších videích samozřejmě se ho pokusíme najít.